čau, tohleto video bych rád věnoval všem pokrovým hráčům, ať jsou aktivní nebo pasivní. Proč ho točím? Na každém vystoupení se mě ptáte, jestli hraju pokr, nebo jestli by s tím něco šlo, že něco vyzkoušíme, jo. Mám tady 5 karet, ti, co pokr hrajete, tak vidíte, že to není žádná hitparáda, takže sledujte, hop. A nyní v ruce mám Royal Flush. A právě teď jsem vyhrál. Čau.